OK, takže já zdravím všichni učišné druhy, tady je Vedry a vítám vás u další Terrarie s Baxem. Čos. A dneska to bude pravděpodobně jeden z posledních dílů, dost možná ještě budeme mít nějaký díly, kde natočíme modovanou Terrarii, ale pro tentokrát už máme v té Terrarii prakticky všechno dokonané, ale dneska toho ještě je hodně na práci. Mimochodem, můžete se všimnout, že sedím, je to první video, kde sedím, OK? Protože mám úpal, jsem nemocnej, umírám, mám právo sedět, OK? Dobře. Hele, Baxi, potřebuji po tobě vědět jednu věc, jo? Chceš z levý nebo z pravý ruky? Kamo, z levý, protože z levý? Na levý ruce mám tvůj diamantový prsten a já dobře to beru jako vybral, osu. Kamo, dobře si vybral. To je z levý ty ruky. Ty jsi zahrál offscreen! Ano, hrál jsem hodně offscreen, kámo. Oh, takhle, okay, jako z pravý bys dostal tohle, jo, jako, to je totiž bez buffu. hele, a ještě dostaneš z jedné nohy, já nevím, jestli už máš 500 životů, ale tady máš ještě z jedné nohy. Nemám 500 životů ještě. A kámo, jedna fakt zajímavá věc, jo, kterou tady máme na dnešek, kdyby se chtěl jako pobavit, jo, tak je prostě tohle. Jo, tady máš ještě na nějaký, tady máš ještě na bulety nějaký. Tady máš, kámo, počkej, pojď, tady máš ore na bulety. Dobře. Ježíš Maria, ale ono to asi není už až tak těžký, že teďka. Ne, asi s tím drillem to není vůbec těžký, hele, je to docela easy peasy. Ano, chceš vyzkoušet z DMG? Jo, ale ještě Jeez. Předtím, já si teďka dám teda, jo, dobrý, sorry, já jsem teďka jenom kontroloval, co mám se zase equipnout. Pojď, to jsem měl takový malý brain lag, já teďka musím líbí prostě se ti můj look, líbí se ti moje vlasy, jak mi to, kamo, kde jsi sehnal? Neřeknu, to je kámo, zase víš co, nemůžeš mít všechno, jo, nemůžeš mít všechno. Wow, okej, no. Musíš, všechno má svoje limity. Každopádně, kámo, udělal jsem si mage set. A zjistil jsem, že je to pravděpodobně ta nejsilnější solo klasa, nebo minimálně nejsilnější na sustain, na výdrž prostě a na to, protože mě totiž lidi celou dobu doporučovali takovou tu pěsce, kterou jsem střílel, co jsi tady viděl. Uka. A no, čekej, takovou tu, myslím, že je tady, jo, tohleto, to si pamatuju, že jo, yeah. S tím jsem hrál, ale kámo, ta pravá zbraň je ta druhá, a to jsou tyhle ty orby, je to kámo doslova na stejné mechanice jako z Diabla, chaseujou za enemákem, pamatuješ si z Diabla, ne, ty chaos orby, který jsi tam střílel, jasně. Za mage, no, tak tohle je prostě to samý, a ono to chaseuje za enemákem, dává to šílený DPSka, a hlavně tenhle ten set dělá, já ti to potom ukážu v praxi, jo, ale dělá to, že dropuje takový ohýnky, vypadá to stejně jak ty fragmenty, a ty ohýnky to ti dávají tři různý buffy, jo? Že ti regenerujou životy úplně šíleně moc, že ti regenerujou manu a dávají ti bonusový damage. A ta regenerace životů je, já ty pilary soluju, ani jednou jsem neumřel zatím. Takže jako je to fakt super na to. Kámo, vypadá to jako hodně zajímavé, nemůžu se to čekat. A dává to strašně dobrý. Damage, kolik má base damage? Hele, kámo, neskutečnej. Mívám kolem třeba, jo takhle, base damage to má 132, ale ono jako to, mám DPS třeba 6-7 tisíc. Aha, okay. Jako mám fakt šílený DPSka. Budeme to, necháme to kajtit, protože já bych rád vyzkoušel to SMDG. Určitě, nebo... určitě, jo. Jasný. Ještě kámo, já vím, že hodně kecám, jo, ale já jsem hrál offscreen a mám potřebu to za sebe všechno dostat. Já ti chápu, musíš. Já to tady ukážu to tady a potom půjdeme do akce. Kámo, další věc, co mám, je tohle a nevíš ani kolik mi to zabralo času. Já vím, že tobě to nejspíš nebude připadat jako nic zajímavého, ale je to zkombinovaná Lucky Coin s touhle věcí, s Gold Ringem. To mi se to celkem líbí, já si to možná nechám. Ne, kamaráde. Kamo, jak to ze mě teďka vytáhneš? Asi 15 pirátských invazí mi to trvalo. A já jsem musel ještě farmit ty pirátské invaze jako takový. Jako, hej, ten gold ring si klidně nech, ten dropuje, ten ti zvětšuje pick-up range, že goldy fakt pick-up než odevšať. Oh, a to nemusím mě tak vyplý, nebo musím? Musíš bohužel. Ale jo lidi, ten coin ring dělá to, že enemáci dropujou extra prachy, takže je to super na farmení a v momentě, kdy prostě ty prachy jsou daleko od vás, tak vy nemusíte se pro ně ohejbat, jo. Vy prostě nejste už plebiec. Kámo, já vím, že bys chtěl, abych přestal, ale já mám ještě tři nový fakt silný mágovský accessories, jo. Tohle, tohle a tohle. Ta Celestial Shell je teda... Dobra, pojďme postupně, tady tohle, co to dělá? Jo, tohle prosím tě se vyrábí z Celestial Cuffs a z
nějakého mana regeneration bandu a zvětšuje ti to pick up range pro modrý hvězdičky. Takže ty kámo, když zabíš animáky ve velkým, tak ty nemusíš chodit pro hvězdičky, ale dostáváš je na dálku, takže máš skoro neomezenou manu a ještě ti to zvětšuje magic damage. Ta šelka ti dává neskutečný bonusy úplně do všeho. To je vylepšený ten celestial s tom, co máš. Ty ho můžeš ještě vylepšit o krok navíc prostě. A je pak úplně insane, zvětšuje to. Kámo, přidává to fakt hodně statů. Hej, jak to můžu jako vyměnit? Já bych to rád, já to používám totiž, já jsem to zjistil, že no, je to celkem. No, hele, není to těžký, já mám na to materiály, kámo, chceš to vyrobit, ne? Jo, chci. Já myslím, že mám materiál ještě na jednu, já jsem nefarmil dlouho, ale... Great job. To je vždycky tak vtipný, když se zabiješ, kámo, takhle. To je fakt jako špatný. Hele, já mám pocit, že tady někde ten stone ještě byl. Jo, tady je Moon Charm a nahoře tady mám někde toho tady máš Moon Charm, to je jedna část. A okay. Tady nahoře mám ještě někde v čestce svojí soukromí, jo, tam se nedívej, kde to beru. Tady mám Neptune's Shell ještě jednu. A ta tě proměňuje v takovýho murka, když seš ve vodě. Takže teď, když jsem ve vodě lidi, tak jsem jako já, hnusná příšera. Já jsem to byl schopen potankovat. A já jsem toho můžu stealthnout, tak já ti říkám, že budu mít extrémně vysoký damage. Já když jsem stealthlej, tak mám o 20% větší critical chance a o nějakých 80% větší damage. Problém je, že Moonlord na tohle není nejlepší, protože on zemře fakt celkem rychle a neudrží jednu část dlouho, jakoby, víš co, odemknutou. Máme nějakou věc, na čím to můžu vytestovat, asi nemáme, že? Jako nejlepší by byl pravděpodobně Duke Fisheron na tohle, si myslím. A nebo Golem je v pohodě, ten je jednoduchý na spavnutí. Ale prosím tě, máš to vycraftěný? Ano. Už to mám. Máš celestial shell, OK, super. Jo. Ještě bohužel teda nemám upgrade lay, protože nemám na to cash, anebo mám. Já ti dám, kámo, já mám teďka dost, už to na nic nepotřeba, už jsem si všechno upgradenul na nejlepší, takže tady máš donate. Rich boy. Jenom 4 platiny. Můžeš si hrát. Já myslím, že pocházíme z bohaté rodiny. Já jsem ti nedal všechno, já jsem ti dal, říkám, jenom takovej typ. To jsou jako drobáky, jako prostě neoběžně něco koupit. To je pro socku. A kámo, poslední věc je mana flower, která mi automaticky doplňuje poťáky, automaticky je používá za mě. Jo, tohle jsem si mohl vyrobit celou dobu lidi, mně stačila mana poťka a taková ta věc, co jsem měl celou dobu v prasátku, šetřil jsem si a nevěděl jsem na co, takže teď už vím na co. Tak co, máš štěstí? Nemám. Ten hasty, co tam byl, nebyl špatný, ale jako není to a jo, unreal. Ne, to jsem nereforgenul. A jo, ten se necháváš jako zásobný. Tak mám to reforge, no, kámo, to je 57 goldů, tak to ne, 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 ten druhej. Mám ne, nasty, ten je lepší. Kamo, ten druhý reforgeuj. Dobře, teďka budu reforgeovat druhýho. No, tak na jednom se nechej... Godly! Godly, tam není, není rychlost. Hejsty, taky není dobrý a už mám peníze. Máš ještě nějaký? Kamo! Dobře, já si chci taky zagamble, tak mi to dej. Dobře. Kamo, já ti úplně bycucnu vždycky. Ty vole, a co máš na tom druhém? Mám na tom nasty, ale potřebuji jako kdyby Andrio, no. A počkej, ukáhoď mi to na nasty. Unreal je nejlepší modifier, podle mě. 5% damage, 20% speed. Ty vole, ten je hodně dobrý, to nasty. Ten je dobrý, okay. Ale není nejlepší. Nasty tě nechám, OK, tak jdem reforgeat tohle. 57 goldů je fakt hodně. Sighted, slow, awkward, ruthless, powerful, superior, strong, slow. Awkward a jsem bez peněz. Ne. Jo, tak jo, musíš se spokojit s tamtím nasty, no. Jako, rerollovat SDMG... Awkward je fakt zlej, no. Rerollovat SDMG je těžký. Jako, kámo, máme tady ještě nějaký věci na prodej, jestli chceš takový bonusový gambly. Ne. Počkej, Electrosphere Launchery nepotřebujem, Blast Cannon nepotřebujem. To mi to přijde škoda to vyhazovat, že to jsou ženy věci jsme nahordili, spíš bych to chtěl vydělat. No a jak to chceš jinak vidět, však to jsme viděli tímhle, kámo, počkej, já to prodám a uvidím, možná to bude na jeden reroll s trochu štěstí. To je hrozný říkat. 62 goldů mi padlo, tak pojď to pro gamblit, to máš. To počkej, nechceš ty, když ne, to... Ne, pojď, já jsem jenom prodal věci, co jsme nahordili, kámo, to není žádný skill, jako... Dobrá, prosím tě, tak říkej. No, go for it, dělej, kámo, pojď unreal na poprvý. Kámo, teď ještě 20 goldů. Já nemám. Mám ti ukázat, co tam padlo. Co padlo? Sluggish. No, asi kámo nám prostě život nepřeje. Hele, dobře. Ne. Jak se mám ještě pro ně do toho Werewolfa? Já jsem to někde pochopil. Do toho se neproměníš. Ono... Takhle, můžeš si to dát do toho do social slotu a budeš v něj proměněnej furt, jo. Ale jinak se do něj proměňuješ jenom při úplňku, ale ty staty ti to dává permanentně. Aha. A dává to o dost lepší staty, já si předpokládám. Jo, dává to o lepší staty než ty. Já ti můžu přečíst, kámo, co to přesně dává za staty. Celestial Shell. Je to o dost lepší. Dává, no.
pro tebe, co je důležitý, je critical strike chance, 10% damage, 2% criticalu, regenerace životu, 1 život za sekundu, 4 defenzy a pak nějaký další bonusy, které pro tebe teď nejsou důležitý. A potom ještě v té werewolf formě, tak ti to dává hodně dalších bonusů na damage a jo. defenzy a regeneraci. Oh shit. A to máš v noci, teda, sorry. Jo. Dobrý, tak, ale řekni, jak mám. Vyvolávej, go for dobře. It, jasné. Jasné, to bude chvilku trvat, co? Asi jo. Hele, a chceš ho kajtovat do strany? Já bych s ním nejradši zůstal na místě. Jestli ho nebudeš kajtovat, tak já můžu střílet. Já uvidím, já jsem se ho celou dobu chtěl zkusit tankovat. Jo, tak uvidíme, jaký to bude. Já přemýšlím, co se sem ještě dá, Celestia. Budeš ho tankovat? Tak jo, já se stalknu. Zkusím to. Já přemýšlím, kam já lítám bez křídel, vidíš to? Lol, to je běžíš tak víc doleva, ale možná, nebo já nevím. Jo, já jenom přemýšlím ještě, jak si udělat loadout. Tohle by mohl být dobrý tankovací mage-ovský loadout, lidi. Zkusíme to, uvidíme. Každopádně rozhodně je pro mě bude klíčový, abych nazbíral takový ty, jo přesně tyhle ty mana. Jo. Tady ale mana. Můj problém je, že nemůžu použít UFO, když jsem stealthlej. Jo, no tak hold střílej z pozadí a... Já ho tady zkusím. Ty vidíš sem, třeba tady jde sem? Oh, no. Dobrý. Jo, dobrý. Jo, vidím. Ty vole. Okay. No, kámo. Kámo, je to neukazuje DPS, ale vidím, že dávám 500 za jeden hit. What the fuck, jemu to úplně mizí. Kámo, dávám 500 za... Hej, pojď ke mi možná trochu blíž klidně, chceš? Jo. Já ti můžu říct DPS. Jo, tady, počkej. Kámo, jo, neskutečně morduješ. Kámo, 4 mě to ukázalo, 4 litry, ale myslím si, že to je ještě víc. Na moc srdce, okay. Čekáme na srdce, že? Já se tady snažím najít ty plamínky, ty jo. Au. Je to srdíčko? Jo, teď, tak schválně, teďka ti řeknu. Pojď ke mně. Kamo, 6000, 7000. Jo, nějak tak. Not bad. Kamo, je to fakt, je to rychlý, not je to rychlý. Bad. Hej, v tom kamo, stealth to je laser, modu. To je laser prostě. Ty jsi taky zabil, my jsme ho zabili fakt rychle, že? Jo, šel to bylo hodně rychle. Já jsem nedával moc velký damage, si myslím, to, ale... To je, co mám teďka na sobě ten boost? Damage increase nebula? What? Jo, to si sebral ty moje, to je hustý, ty je můžeš taky sbírat, to jsem nevěděl třeba. To jsem třeba nevěděl, jsem hral celou dobu solo a ty je můžeš taky sbírat, to je zajímavý. Co z toho padlo? Tohle. Lunal flary. Jako ty dropy z něj už jsou repetitivní, ty už jo. Jsou... Impeding doom. Oh můj bože! Štěpáne! Ještě jedno. Co to neseš, vežbáre? Já potřebuju ještě jedno. Ale jo, dobrý, já mám plný život. Kámo, no, tak já půjdu teda full DPS, no. Hele, víš co, já se nebudu hejbat. Já si vezmu místo, ty vole, no tak teďka to bude ultimátní. Jako, já přemýšlím, co já tady můžu udělat ještě líp lidi. Jako přijde mi, že jsem ho otankoval v klidu a to jsem se ani nevyhejbal těm věcem, takže... Jo, jak jsem stavl tady. Je to hodně troll, kámo, Máš tam u sebe tu světlušku, takže tě vidím. A víš, co ti hlavně můžu udělat? O, ne, prostě ne, já jsem to vyhodil! Děkuji, to je 10 goldů. Wait, what? To je 10 goldů. Nebo co na tom nechápeš? Hej! Oh no. Kámo, co teďka mám dělat? To byl můj terén, chápeš, já ho tolik nemám. Bože, tak jo, tak jdem na to, kámo. Tak jdem na to, okej, okay. Už se mi tady dělají ty bublinky, tak já se jedu okamžitě sebrat, protože já potřebuji regenerovat. Jo, to musím sebrat, že? Ty je nemusíš sbírat, jako takhle, přidá ti to, no, magic damage, tady ti k ničemu. No, dává mě to celkově increase damage, mám pocit, nebo ne? Já mám pocit, že jenom magic, ale I don't know. Já ti to řeknu. I ne, dává mi to kompletní. Fakt? Tak to je bad, jo, to je to vidím. Kámo, to SMD, to je tak super zbraní. Ale je fakt nechutný, že já se ho tady můžu jako face tankovat a prostě, jako víš co, existuju si, jako relativně v klidu, o ne, tohle nechci, děkuju, o, sorry, já ne, už tam, už dolů, už má tělo, venku zevření. No to je strašná prdel tohle. Tak ale v tenhle ten moment už je Moonlord prostě naše malá dítka, jako. Jako jo, no, ty vole, tak já půjdu za tebou. Jo, počkej, boom. Ej. Oni ty moje věci dělají nejvíc damage v momentě, kdy explodujou. Vidíš, že oni tam teďka explodujou na ně. Jo, já to vidím právě, to je dobrý. A kamu ty piláry, co mají 20k životů, tak víš, ty... Víš, co nám padlo? Co pak padlo? Celebration? Wow! Kamo, oh yes!
z toho mám reálně radost. Já vím, protože lidi, počkej, uveďte kontext, tam to ani jednou nepadlo zatím. Já jsem ho ale zabil, kámo, tolikrát, ale ještě mi napadla Mundor trofy. Tak to ne, to se dám doprostřed, tady nějaký fucking kultista mě, no kultista tam bude, ale nebudou tam piráti, piráti jsou... Sakujou balls, tak dobré, a piráti budou tady. Kámo, tak to je skvělý, yes! Kolem toho dám všude torčky, aby prostě pozitivou náhodou. Je, já jsem, podívej na mě! Tak kámo, tak já jsem totálně, já jsem roztomilej vlčík. Vlčík, jo, jsme boba. Jsme boba, akorát jenom zelenou máme zvětšený damage, jo? Já. Jasný, a o kolik? Moc ne, Máš, máme nějaký bonusy, tam já ti to přečtu. 2% critical hit chance, 6% melee speed, 5% melee damage, jo. 5% movement speed, 3 defenzy, jump height, life regen. To je v pohodě. Takže takhle nějak. No jo, tak to asi hele... Tě, no. A máš ještě někde ten rocket launcher? Nebo já nevím, jak se to přesně říkalo. Ano, ano, celebration, ten bychom mohli vyzkoušet. Já kámo mám dva, tak já si klidně taky vezmu, akorát... Co tady tohle? Jsem radši, co tam díl z Nimble Rod. Jo, to je taková pre Moonlord věcička. Hele, tady je jeden a já mám pocit, že někde tady ještě má být druhej. No, myslím si, že jsme dva měli, no. Ne, měli jsme jeden a já jsem vyfarmil, tady je druhej. Okej, okay, mám druhej a tady mám rakety. Ej, počkej, teď je noc, kámo, teď můžeme od Cyborga koupit lepší rakety. Já tam mám jenom jedničky, ale... Sakra. Jo, kup nejlepší. Okay, kup mi ty nejdražší, co můžeš. Tak, co tu máme? Rocket 2, ano, a já bych koupil nejdražší, já nemám moc peněz. Ale ne, mám jich hodně. Kde? Mám jich 1000, je to v pohodě, to bude stačit. Já taky klidně nějaký koupím. Ne, počkej, hele, já ti dám 500. Jenom to musím jo, tady je to dvojka. A trojky se dělají jak? Ty mám pocit, že můžeš koupit jenom při nějakým speciálním eventu nebo tak, ale tady máš 5 kilo a jdem. Aha. Jo, kamo, kolik s tím dáváš? Já si myslím, že s tím budeme dávat hodně debič. Já nevím, já tam napsáno 65, což je dost smutný. O, hele, já mám ze vším všude 200. It's pretty good. To je celkem v pohodě. Hele, můžeme něco zkusit s tím sundat? Moonlorda hype? Jo, já bych do toho šel. Já zruším. Já si myslím, že to dávám multiple damage, ale jsem si úplně jistý. Akorát já potřebuji, já si asi zruším toho. Kámo, tak jo, já si to dám na summonera a zkusíme to. Pojď, vysummonuj ho na ferovku, vidíme, jestli ho s tím dáme. Jo, pojď s tím. Ale máme 5 Moonlordů, jako při nejhorším zemřem. Uvidíme. 10%, kámo, ale já potřebuji, já to reforgenu ještě narychlo, jo. O můj bože, no tak jo, to stíháš. Ale jestli na to máš teda peníze. Neboj, já mám peněz dost. Hej, před chvílí jsi ještě neměl, ok, to na mě neskoušej. Teda vedr, já nemám nic, kámo, ty mě znáš. Powerful mám. To není ono, ok, už nemám peníze. Kámo, pojď. Ty mě dropl úplně stejný, kámo, jako minule. Ok, už mám pocit, že tak se jo. Nám tady objevuje. A teď to bude, kámo, těžší, jo? Teď jako počítej s tím, že nebude mít to tvoje šílený SDMG DPSko. Hej, já budu a já toho tolik neotempuju. No. No, já hlavně abych přežil, jsem zvědavý, jako co budu dělat. Hele, jako, já se tomu zkusím vyhýbat, no. Ne, já teďko na sobě nemám ten magický set, který, díky kterému většinou přežívám. Nebo že bych se ho vzal zpátky. Jo, já se ho vezmu zpátky, to bude bezpečnější, lidi. Klidně, hele, klidně. Já to vyzkouším zatím, co to dělá. Tak mi pojď, kamaráde. Kamo, jako nedává to mě. Tvá. Já mám třeba za 4x za 500, za jeden hit. Jako je to, asi to je dobrý, no? Jako ne, není to. Je podle mě na mob farming je to může být větší prdel. Na Moonlorda to není úplně výhra. Není, no, je to takový... Hlavně ho nemůžu trefit. Hele, jo, možná, přesně. S tou já možná svapnu zpátky na SMDG. Já svapnu zpátky na svoji magickou zbraň, jo, protože... Já bych měl zpravdu, no, přesně na Moonlorda to není ono. Kámo, ale ježiš, tak to jde tak extrémně rychle dolů. Au. Če neukazuje se DPSko? A jo, ty nejsi u mě. Ty nemáš DPS, Victor, kamaráde. Mě by zajímalo, počkat, 4, 5, ej kámo, bez stealthu 5000, no. A trochu méně. To je v pohodě. Kde se to ukáže očko? Ukáž se třetí očičko. To se schovává, že? Schovává se. Tidí se. Kámo, ty mě s ním utíkáš. Ukáž, hej, 4000 no DPS. Kamo, počkej, já ne, yes, no. Viděl jsi to na chvilku, jak to explodovalo a zmizely mu ty healthy. Tak to bylo hodně, to bylo hodně silný. Mě tam to najednou vyskočilo na 5000, ale jako to SDMG bez debaty hej, jako je to nejsmější asi single target zbraň ve hře, to nemůžeš tak brát, no. Jo, no, jako ty zase máš úplně jiný výhody v tom farmení. Jo, jako právě já jsem to chtěl ukázat na ty Lunar eventy, jak je to skvělý, protože... Hej, tak můžeme zabít toho summonera? A můžeme... Já přemýšlím, já jsem ještě něco chtěl dneska dělat, ale nemůžu ani za boha vzpomenout co, takže to asi skončí u tohohle
se fakt nemůžu vzpomenout. Ten Lunar Event, ne, jsi říkal. No, ten dávám jako fakt v klidu, ale jako... Ne, tam... počkej, co je těžší? Ne, nejtěžší je... Ne Lunar, ne, to je ten Snow. Ten Snow je nejtěžší event. Který bychom mohli teoreticky vyzkoušet, ne? Nebo není? Ne, to je tutoriál. Jak to, když tam Ice Queen tam má 50 litrů? Fakt? A jak se vysamunuje? Jo, my na to potřebujeme, kámo, na to potřebujeme kloty, tam už jsme byli, že? Jo. Oh můj bože, ne, not like this. Protože to nejtěžší event ve hře. Ten se připravil na všechno, jenom ne na tohle. Ten Lunar je těžký, ale tohle bude rozhodně těžší. Ne, kámo, já si myslím, že já mám, hele, tady máme 230 kobwebů. Mimochodem, to je další věc. Co se stalo s Marťanama, už nás moc neinvadujou, že? Podle mě od určitýho bodu, možná když dáš toho Moonlorda nebo tak, tak Marťani už jako si řeknou, wow, ok, there, cowboy. No, řeknou si, že už to nemá cenu, že? Kámo, potřebujeme 5 ektoplazmy a Soul of Fright. Oh, ne. Víš, co to znamená, kámo, ektoplazma? Kolik ektoplazmy? Co jste řekl za slovo? Ektoplazmy. Potřebujeme 5 a já mám, já nějaký mám, Vedry. Ale... Ano. Kde seš? Ty máš? Kámo, co za ně? Všechno má svoji cenu. Ten event? Stane za ně? To mě stačí. Já nevím, že se bude fakt jednoduchý obchodovat, jako nepočilat. Každopádně, kámo, chceš si otevřít toho zlobivej dáreček? No, dobře, ale ještě předtím já si koupím ještě nějaký kulky, tak chvilku vydrž. A jsou 4 hodiny ráno, to znamená, že začíná den, takže jsme to promeškali úplně krásně. Takže musíme počkat na další noc. Tak zatím můžeme zabít ty Celestial Creatures. Já vím, lidi, okay, že je to furt to samý dokola, ale tentokrát bych chtěl demonstrovat ten Magic Set. Ne, není takže... to stejný sakra. Testujeme nový zbraně. Jako já rozhodně. Jo, já vám to jdu lidi ukázat, já už jsem se s tím zahrál fakt hodně, ale dá se s tím, tyhle ty jsou jediný problémový, tyhle ty nebuly, protože oni mají určitou rezistenci vůči magii, protože z těch se tady to právě dělá, z těch nebula hovadinek. Jo. A oni nějakým způsobem jsou schopní mi dávat, mi reflektovat damage, nevím jak přesně to funguje, nepřišel jsem na to ještě, ale furt vidíte, že v momentě, kdy já sbírám ty, tak nic nevidím, to je skvělý. V momentě, kdy já sbírám ty krystalky, které se tady všude objevujou, tak je dávám úplně neuvěřitelně. A hlavně, tady mám, kámo, armádu těchto těch lítacích orbů. Petr, kde seš? Já už jdu za tebou. No, kámo, je to šílený. Můžeš jako tady observovat, jo. Ale já hlavně, kámo, chci, abys tady byl a viděl si, jak cípne rychle ten pilar. O ne, on už, kámo, on řeme to, je mi to fakt líto. To nevadí. Já jsem tak fakt nechtěl. Já jsem tak nechtěl to zabít takhle rychle, ale prostě se stalo. Hej, víš co? Oh yes. Oh my god. Není ten damage je podstatně vyšší, to je jediná věc. Jo, ty tam jezdíš celebration, jo? Ne, myslím od tohle. Krát to fakt žere strašně moc těch nábojů. Jo, jako to je, s tím musíš počítat. Hele, proto jsem koupil ty ammo boxy, když tady byl traveling merchant. Oh, a co dělají vlastně ammo boxy? Jsem někde pochopil. Mám pocit, že to redukuje ammo use o 20% nebo něco takového. A pak tady ještě endless pouch, kde si můžeš vycraftit z asi 4 nebo 5 tisíc nábojů. Prostě jeden jednoslotovou věc. Jo. To je zajímavý. Tohle bude k ničemu, ne? Já musím používat svoji normální zbraň. Okej, okay, ale dáme jí průchod, jo, dáme jí průchod. No já myslím tu magickou, tohle mě strašně baví, protože jak je to automatický, tak to instantně. Ono to působí jako, že to není dobrá plošná zbraň, ale ono to zabije všechno prostě. Ono prostě, jakmile se tam něco špatně podívá, tak prostě jo. Jo. Kámo, tohle to je úplně skvělý, protože já se tady vytvořím armádu orbu a cokoliv se tady spawne, tak prostě ono to okamžitě... Ale já mám nekonečnou manu hlavně, já nemusím používat mana poťáky, tím pádem mi to vůbec neredukuje damage. Takže jo. Já prostě ty damage mám fakt neuvěřitelný. Jo, jo. Hej, víš co je nejlepší, jak jsou navigovaný ty, tak to zabíjají ty červíky podělaný, který mě fakt švou. Hej, tak pojď to ukázat ještě jednou. Tak já to čekám, to. Ty vole. Ono to prostě zmizí, no. Jo, já ti můžu ukázat potom to SDMG, jako kdyby ve full DPS. Myslím si, že to bude mít naprosto šílený výsledek. Hele, jdem back? Jo, dneska jsou tady ty zbraně fakt dost šílený. Dneska jdem jako full předváděčku, hej. Jo, to je pravda, no. Tak já ti ukážu, jako kdyby full DPS, co je pro mě možný, asi. Není to, jo, je to skoro full DPS. Mám 3 damage modifiery, a k tomu ještě teda Celestial Shell. Mám jenom jeden pasivní, mám jenom ten Ankh, to je jediný můj pasiv slot, který používám. Jinak všechno jdu prostě full damage. Prostě glass cannon typický. Je to dobrý náhodou, pak je to zap... O ne, tady tohle nemám rád. Dobrý.
Tak vyskočíme, jak rychle pojede těch 20 litrů dolů. Já bych i rád vyskočil to DPS, když budeš vedle někde stát potom. Já se budu držet tady vedle, aby ty orby tam pak nalezly. Jo. A potřebuju nějaký krystalky, sakra. To všechno zabije dřív, než se to tady vůbec objeví. Hej, mě to úplně baví ze všech, prostě na všech strany střílíš. Sakra, ale tohle začíná kam opředu stát fakt něco nebezpečného, to se zde tvoříš. Hej, je to strašný kaos, že s tím, ale je to fakt zábava. Podobně době půjčím ten sen, aby se to vyzkoušel, to je jo, super. Jo. Hlavně potom mi řekni až to, běžeš tak napravo nebo někam a hlavně mi pak řekni, až bude odemčenej ten... Jo. Já ti to hned řeknu a hned ve full DPSku ti to zkusím ukázat, tu sílu s DMG. Jako kámo, taky by s tímhle spelem byl dost zajímavý ten set, co mě healuje. Ten by byl jako podle mě zajímavý. Tak to ale i to tak jsi byl... teďka nesmrtelný, ne? Nejsem nesmrtelný, jako tam je ten problém, ono ti to regeneruje 5 životů za sekundu a když ti něco burstne jako hodně útokama po sobě, tak je to špatný, ale jako když nejseš babún a vyhejbáš se těm útokům, tak prostě se stíháš regenerovat, i když dostáváš takový ty běžný damage, víš co? Jako já, kámo, jsem strašný klaska, no nedělá mi to až takový problémy, jako taky se regeneruju. Ono hodně pomáhá ten Celestial teda, čau. Ten Celestial je dobrý, no, to je paráda. Hej, já jsem překvapený, že ty neumíráš. Hej, já jsem se taky myslel, ale prostě tým SDMG, tak to je fakt easy, no. Jsem rád, že to takhle udělali, že to hlavně hratelný, že nemusíš ani hrát healera na to, abys mohl dát ty endgamy. No, tady nic moc jako healer není, no, jako jakmile máš endgame a prostě víš co, tak je to vždycky brute force, vždycky funguje. Jo, to je pravda. Tak co, jak jsme na tom? Vůbec na export modu to těší, jako kdyby třeba ten Moonlord, nebo ne? Jo, je podstatně těžší. Mám pocit jiný abilitky nějaký. Fakt jo. Kamo, můj drak má nějaký špatný ocas. On je nějaký rozbitý, já nevím, co taky vidíš. On ho má tady, já jsem tady je ten ocas u mě. A už je to odemčený, tak pojď, dělej, ukaž. Má to 17 000, jo? Pojď, já půjdu do stealth modu. Počkej. Já teďka mám všechno mám teď nacet, jo? Díváš se? Explodoval, kámo. Pojď. Kolik? A. Už je tam mrtvý. Kolik ti to napsalo? Kamo, jenom 5,5, ono se to nenastakovalo včas. Ty vole, jako, je to šílený, že na to ukážeš a je to prostě dole. Jo, hej, obzvlášť s tím, jak se zvednu ten crit v tím stealth masakr, modu. To je masakr, no. To musíš mít hodně crit chance, že? No já ti říkám, já mám, když bez stealthu mám 63, ale se stealthem mám 83. Takže skoro všechno je crit. Jo, víc critů než nekritů. To je dobrý, to je v pohodě. Ale já bych rád, aby můj drak měl zpátky ocas. Víš co, počkej, když už jsme u toho posledního, pojď sem, počkej. Pojďme udělat takový experiment. Dobrý, ano. Já se tady teda uspořádám ještě inventář, aby jsme to neměli potom bordel, když si to budeme swapovat zpátky. Chceš swapovat, jo, je. Dobře. Tak já se tady teda označím tohle. Dobrý, já jsem ready. Hele, tak na, tady, tak ti dropuju můj set, můžu? Ano, o můj bože, už nemám místo, počkej, já musím něco zahodit. Počkej, vydrž, než mi... Jo, to je všechno. Já mám teďku prasátku. On mě stačí vyhodit ten tvůj set do pryč, všechno co tam máš. Já vyhodím tohle, za prvý. A půjdu do prasátka a dám si do něj ty orby, super. Tak, takže počkej, Celestial šel, no ten si vem zpátky, že jo? Já si nechám ten svůj. Warding Ranger by emblem, dobře. Ten se dá místo Destroyer, Warding Destroyer's Emblem, to jsem teda nemusel. Armored Sniper Scope, dobře. Ank Shield jsi nechal, hádám, že jo? Ne, denně dej. A jo, počkej, jo, toho máš tady? Jo, tak teď ti hodím set. Tady mám Vortex hlavu, dobrý, Chlorophyte Bullety, 1000 mi bude stačit? Jo, ty jsi mi dal, koukám ještě 500. A já mám ještě když tak nějaký další, takže to je jo. A přemýšlím, hele, já ti tady ještě hodím, tady ti hodím jeden buff. Jo, a máš ještě ty accessories? 3? Jo, promiň, určitě. Tady máš jedno, počkej. Mana a ten ještě ten druhej, teďka nevím, jak se to přesně jmenovalo. Jo, jasně, tohle. Ty máš Destroyer, jo? Aha, tak. Já mám to samý, no. Počkej, já to hledám, já jsem to někam zahodil. Já jsem myslel, že počkej, a ty nemáš to? Na pick-upování? Jsem myslel, že máš ty dva právě. Na pick-upování je ten červený, co jsem ti hodil. Mám dva, ale počkej, tady je mana flower. Ne, jasně, no, ne, mám na pick-upování ten, co jsem ti hodil, ten emblem. To je ono. A jestli chceš na ty automatické potky, ale nebo... to nepotřebuješ. Jo, aha, a ten druhej, co s tou manou? Vlastně taky hodil? Ne, nehodil. Hodil, kámo, to je ten emblem červený. Aha, a tu druhou věc nepoužíváš?
Já jako můžu ti to dát, ale nepoužívám to. Aha, a co používáš v pátém slotě? Desperate's Emblem, kurně, většinou Ninja Gear nebo Star Whale, nebo jo, tohle. Jo, dobře. Jako něco tam vždycky v narvu, nemám tam nic vložně toho. Jo, dobrý, kámo, my jsme byli zmatený, ale už je to v pohodě. Dobře, takže já teďko dělám tohle, okej. Okay. A jak používám ten Sniper Scope? Jo, pravým tlačítkem, okej. Hele, a dvakrát dolů dostaneš se do stealth modu, počkej, kde jsi teďka? Jako na místě, a ten mi teda dává co? Ten, podívej se na svoje, podívej se přesně, ukaž na ten, na to SDMG před a po a uvidíš. Extrémně ti boostne staty. Dvakrát dolů zase. OK, takže máme 146 damage a critical strike mi to zvedne. Okay. Yeah. Haha, to je skvělý. Že? Od strašně moc. Kámo, ten stealth mode je dobrý. A prostě ti všude jenom letíš. Podstata toho je, že jenom jo, letíš. Jo, a ty musíš sbírat, kámo, ty obláčky, co vidíš všude. Jo, OK. Ty, jakmile uvidíš někde to, Dobrá, vyzkouši si první, to vole, pak se dostane. Kámo, ale k tobě se fakt jako nic nedostane. Ne. What the fuck? Tak to je, ale kámo, ty chlorofajtový bullety jsou něco, ty jsou next level. Kámo, ty chlorofajtový bullety, to je fuck insane. Jako uznávám, máš na tom lepší setlešat. Jo, nevím, jestli možně lepší, protože ty zase nemusíš se starat ty chlorofajty. Jo, nemusím, no, já si dělám, co chci. Jo, a ty, a čím ses přesně healoval tak pět vteřin za vteřinu? No říkám, musíš sbírat takový ty obláčky, co se tady produkujou. Aha, ty. Jo, to jsou tvoje boosty. Všude tady tlač, se tak jako povalujou ve vzduchu, oni levitujou, no. A prostě to když se bereš, oh můj bože, kámo, už je to tady. Tak zkus, pojď se, zkus to. Tak jako můžu, viď, ale... Nebo já klidně můžu. Je to ale taky musíš znat, že má to svůj zábavu. To je mazec. No. Jsem rád, že jsme tyhle ty endgame sety objevili. To je úplně jiný level. Jo, jo, totálně. Já jsem se na to celou hru těšil. Tak jo, tak začíná naše oblíbená část. OK, den. Tak si prohodíme role. Jo, to jsme asi mohli být tam, viď, no to je jedno. Tak jo, a budeme ho teda tentokrát kajtovat, říkáš, jo? Je to na tobě, můžu to klidně zkusit tankovat, jestli mě teda říkáš, že to tanknu. I když budeš sbírat ty obláčky, tak minimálně jako neumřeš do konce, jestli já budu dostatečně držet levý tlačítko. Ale hlavně fakt, jak říkám, musíš sbírat ty obláčky. Tlačítko. Jako jo, no. Jo, a kábo, pak až začne nos, tak tady máme ten naughty present. Dobře. Že dneska toho zvládneme teda hodně. Jako doufám, no, ale já mám 22 minut a pak musím odehrát shakesa. Dobře. Jako ty bullety nemizej zase tak hrozně, hej. Ne, ale jako když tím hodně dlouho farmíš, tak to máš pryč. Já jsem měl 3000 a kolik jich máš? Tak mi pojď. Málo. Kámo, to je... Hej, teďka nemůžu jde. Najít mráčky. Já už je vidím u tebe. Jo, už vidím nějaký. Oh shit. Jo, mě je problém, že nemám manu. Ty máš manapotky na tohle nebo ne? Můžeš používat manapotky, ale když sbíráš ty obláčky, kámo, tak ono ti to... Doplňuje manu. Ono ti to doplňuje fakt hodně tu manu. Jo, ale... už to vidím. Jo, už. Já musím se do toho dostat, no, do těch mráčků. Yes. Ty mráčky yes. Trochu trvaj, no. Jo, tak kde seš, pane, co se děje? No, prostě je to vrchní oko, no. To jsem schovával, on se stydí, necho. Dobré, tak ho trošku poškádlíme tady. Wow, já taky budu sbírat tvoje obláčky teďko, protože... To taky healuje. Ty krávo. Kámo, 4000 DPS. Jo. Je stabilní 4 litry, no. Ale je to dobrý, že nemusíš ani moc držet, jakoby jak dobře umíš mířit. No, ono to jo. Zkoušel to první tlačítko držet, to je taky zábavné. A jo, já jsem ho držel celou dobu, já to dělám celou dobu, to je fakt super. Kámo, mě teďko ty životy úplně letěj nahoru, to je šílený. Jo, SDMG, jaký? Nice. Deadly. Ale jo, deadly je lepší než normál. No, jako je to lepší než normál. Kámo, jako musím říct, že tenhle set je fakt dobrý. Tak jo. Líbí se mi to. Jo, líbí se mi to. Je super chat. Taky se můžeš potom. Když sem půjdeš, btv. Počkej, proč já u sebe mám ten celestial? Jo, to mi to hazí zpátky. Jo, dobrý, už jsem se lek. Okej, tu máš zpátky. Děkuju za půjčení. Jo, to je něco výměna manželek lidí. Jo, to je prostě taková tady reality show. Dobrá, ještě počkat, ještě ten, jo. Ještě tohle. Kámo, počkej, já jsem dělal ten můj celestial, zase vyhodilo. Já nevím proč. Jasně, a tady si můžeš taky enchantnout, by the way. Jo, já vím, no, bych měl cash. Oh well, to je život, kamaráde, to je život. Já vím. Takhle to chodí. No jo, tak jo, kámo, jsme opět na full na všem a teď je, kámo, jako jediný, co nám zbývá tady v té hře, je prostě už dobíjet svět, jo, vzít si prostě tady Dream Containment Unit a prostě jít... Oh, yes. Prostě, jo, mimochodem, já pro tebe mám materiály na to, já jsem to úplně zapomněl.
Já jsem to posledně všechno tak nějak dofarmil. Můžeš to taky vrhnout. Já jsem si říkal, že tady ještě něco, co to, co jsem zapomněl ti. Mně to bylo takový blbý, jako ti to říkat, víš co, tady protože takový jako. Ne, kámo, jako tobě, jestli něco blbý, tak. Dobrá, takže co všechno musím tady? O můj bože, kámo! Jediná podmínka pro vyvolání Frost Moonu je, že nesmí být Blood Moon. Děláš si ze mě srandu? Děláš si ze mě fakt srandu. Jediná podmínka, lidi, tak jsem to četl na Wikipedii. No tak jo, tak dneska si to asi bohužel nedáme. Tak možná ještě, jestli vymyslím content, tak ještě jedna epizoda. Počkej, a kde to musím složit? Mám už všechno? Jo, mám asi, že? Jo, u Envilu, dostám dobře. Tady ne? U Envilu. Normálně tady, jak všechno kraftíš. Ta ikonka je taková zvláštní. Internal temperature too high. Lidi, ne, jo. Mě neuvidíte kvůli teplotě. Kámo, pojďme spolu digovat. Jasně, nemůžu. Ach. OK, kámo, uděláme double combo. Počkat, pojďme tady bokem, ať to nerozkopujeme ten svět. Jo, na to teď rozhodně není pozdě. Počkej tak chvilku, já si ještě nasadím jenom... Oh my bože, ono to vlastně je. Já si jenom vyvolám většího dráčka, abychom měli klid. Jo. Všeho. Tak jo, tak... Počkej, kámo, pojďme dolů spolu a pojď. Jo, víš, se na tom autu je úplně skvělý, že... No, teďko tady máme problém, protože nás pomaluje voda. Pojďme někam tu mimo tu vodu. Že ve vodě se ti, kámo, nezruší. To je úplně paráda na tom. Jo, teďka jsem taky chtěl říct. Hej, tak pojďme dolů. Pojďme obrovat tlačit čipku dolů a levý tlačítko. Tam si po chvilce chytne voda. Není zajímavé, jestli jsme rychlejší spolu nebo ne. Nejsme. I když možná, jo. Je to úplně stejný, jako, ale můžeme to dělat širší, ten... Jo, tak já doprava a ty doleva. Wow. To z voda, ale to nevadí. Vím, že v jeden moment se mi podařilo být rychlejší než vodě. Ty vole, to je fakt hrozný, kámo. Ty prostě na co ukážeš, to zemře, to je už jak prostě to, no. Hej, je to fakt dobrý. Je fakt zábavný. Je s tím enormní zábava těžit, to prostě... Já chápu, protože jak jsi nabral ty chlorofajty tak rychle, no, protože to prostě vykopáš. Jo, přesně. Já jsem si udělal Skullhunger Potion a projížděl jsem, a to prostě, ty ho někde vidíš a nemusíš k němu dostávat, ty u něj seš hned prostě. Tak jasný, jo. No, je to dobrý, kamo, je to dobrý. Tady tu jeskyni kompletně zničíme. Jako jestli bychom chtěli, tak tady můžeme udělat ty, no, jako fakt velký prostor, že? Kdyby, jak to prostě nic jako nevynechá, víš co, jak to vezme důkladně fakt všechno. Jo, je to opatrné, je to precizní. A když to porovnáš, kámo, s těma krumpáčema za začátku, ne, jak jsme museli prostě třikrát Ježiš, kliknout. Ježišmarja, každý podělaný blok a teď tohle. Každý blok jsi musel třeba třikrát, hej. A prostě, aby ti vypadlo. Ty vole. Je to fakt krásný. Je to krásný, počkej ty vole. Kámo, podívej se na mapu, jak jsme tady udělali obří díru. To je fakt absurdní, to je absurdní. Děláte no jo lidi, vzhledem tomu, že je Blood Moon, tak ten Frost Moon si dáme asi příště. Já jdu ještě pokusit se oživit svoji kameru a dát na ní intro. Každopádně jo lidi, outro dělám na webku, protože jsem přehrál kamera a to bude pro to všechno. Příště možná bude ještě jedna epizoda, možná s ní dáme ten Frost Moon, otestujeme tam ty bosse, otestujeme kolik dáme rund a ještě zkusím vymyslet nějaký hodně zajímavý věci v této hře, jestli tady ještě něco objevím. Každopádně pro tohle video to bude všechno, mějte se krásně lidi.